Krásný den, dnes v dnešním videu vám ukážu, jak si změnit RPCčko, tak aby vás ostatní společnosti nesledovali přes MetaMask. Takže já si tady nazdílím obrazovku. Tak. Takže toto je MetaMask, kde vlastně tady vpravo, v prohlížeči, najdete Ethereum Mainnet. Klikneme na to. Dáme Add Network, jako přidat další síť. Zde sjedeme dolů a najdeme na Add Network Manually. A zde vypíšeme. Vlastně network name bude třeba například Custom Ethereum. Ale můžete být cokoliv, co si tam vymyslíte. New RPC URL. Tak, zde vlastně si musíme jít do toho chainlistu, chainlist.org. Klikneme si tady na Ethereum Mainnet, jo, tady na tu šipečku. A zde vidíme vlastně seznam těch RPC adres, které nás jakoby sledují. Já jsem si zvolila tady tu, protože je open sourceová, to znamená má otevřený zdrojový kód, takže je taková jako čitelnější. Takže Ethereum Llama. Tady si dáme copy URL a vložíme to sem. Chain ID bude jednička a currency symbol bude Ethereum. Blok Explorer bude tady, co jsem se nachystala, etherscan.io. Dáme save. No a teď uvidíme tady vpravo custom Ethereum. Mělo by to fungovat. Tam trošku máte ten otazník, ale to se třeba i změní. Ale tady mi to píše custom was successfully added, to znamená, bylo to úspěšně přidané, takže by to mělo být v pohodě. No a to je vlastně všechno. Takže já tady stopnu sdílení. No a kdyby nějaké otázky, tak pište. Ráda, když tak dovysvětlím. Čaute.